se děje? Les mi hoří, nebo řádí kunit choři, že by pytlák lesní pich, já tu meškám v pantoflích. Klidně si zůstaňte v domácí obuvi, klukům to nevadí, dívky vás omluví. Mňau! Máme výborný plán, tímto se k němu zvám. A dejte nám je třeba jako dar. Sekerečku vem a zatni, co pak to jde? Strom je státní, zadarmo se nezíská. Z toho koukaj želízka. Slibuju za kluky, slibuju za holky, za každý strom dáme 100 malých do školky. Tomu já říkám plán, tím to je ujedená. Hajje lesa pán, je mládeži a zvěří milován. Hajje lesa pán, je mládeži a zvěří milován. Každý den, začíně, jedině pramen zdraví posázají. Chcete-li prospěti dítěti zdravému, kuďte mu pramen zdraví posázají. Výrobky mléčné, to je marné, jsou blahodárné a věčné. Výrobky mléčné, to je marné, jsou blahodárné a věčné. Výrobky mléčné, to je marné, jsou blahodárné a věčné. Výrobky mléčné, to je marné, jsou blahodárné a věčné. Výrobky mléčné, to je marné. Tak, a na zítřek jim objednám 200 plybíňáků.